Tak borci, dneska jenom takový lehký pokus s naším hasičským fokuskem. Máme v plánu vytrhnout tady ten pařez. Nevím, jestli to jako půjde. Tohle to je lano, se kterým jsem vždycky tahal Avi z příkopu. A tady překáží motor z eskorta, který je naložený na vozečku, takže ho budeme muset někam přemístit. A jakoby vůbec se to nepohne, takže si nejsem jistý, jestli s tím něco uděláme, ale můžeme to zkusit. Spálíme maximálně spojku, no. Bratře, ty jsi ukradl moji bundu. Kde? Zašíval jsem to já, vole. Kde? Tady, profi práce. Čumíš, co? A jo. Ono to je na tom vozejčku, tak to je dáme někde stranou, ne? Jestli to jede teda. Víš, to smrdí, vole. Co? Že to smrdí, vole. Co smrdí? No za auto zevnitř. Tohle auto? Nebo ne? Ne. Něco tady smrdí, ty vole. Smrdí, ty auto se zjídej kolem. Aha. No moc ne, ty vole. Tak jsme projekt ukončili právě. No prtele, vole. Jsme ještě se začali dělat a už to je za zvotem. Tak jsme skončili, to je klasika, ty vole. To my máme po každý takhle. Mm-hmm. Dobrej kulomet. No a hned startuj, vole. No ne, to není startovací vozík. Tak, připojíš. Ty krávo, to je jak Černobyl. Tady připojíš na silné. A ono to začne víc bzučet. Ty krávo, to vystříhneš, bratr. Takže takhle jo, tak to asi necháme chvilku uležavit. Třeba si spíš celé jsme to do toho narvali a vypáčili to jako. Ohybá se, no. Dneska uplanu, no. Skoro dobrý. Dobré, že? Dobrý, ne? Nejvíc otáček. Ježiš to, cože. No to je hruza, ne. Moc to jako nezávodí teda. Ty mám tady taková dva válka. Ty vole, tady na dva válce. A dobrý už. Ono se to pak probere. Otočí, vole. Jak to mám tam dát, vole, jenom na ten kousek, jo? Mám to na obráceně? Možná tak to bude držet gravitace, ne? Nahoru, ještě, no. Tak, a teď to prolítni nahoře. Jsem zvědavý, co to udělá. A možná běžte tady za rok, radši, vole. No. Dělá to něco? Nic. Mám zkusnout? No zkus, no. To vytrhne nárazník, vole. Čo, vole? Tak kdybys narazil do stí, jo. Zkus to ještě, jo. Asi nic, co? Ještě to zkus, já se podívám, co to dělá. Jo, něco to dělá. Ježišmarja. Tak si tam, vole. Dobrý. Jo, ještě, dej mu, pojď. To šel jenom jeden? Jo, ty jsi to zlobil kvůli. Aha. To už asi nějak půjde. Já nevím, jestli to tady na to navlíknem. Zabržděný to není. Nevím, jestli tam navlíknem, no. Jdu zase schovat tady za rok. To zase bude jak náraz do zdivu. Moc ne, musíš dát větší podlahu. Mám dát víc, jo? To bude mrdá. Připoutej se, vole. To asi jo? Si dáš vo volant, akorda. Ty vole, nic. No, pohnul se, ale málo. Já to dopadne, vole. Nebo se budu vědět. Jo, ještě dobrý. Tak jednou a bé, jo. Ty jo, ještě jednou. Tamhle, no.
provlíkli skrz, tak si to uděláme smíčku přece. No to jo. No, tak to vydali. No a teď to tady nějak omotat takhle. Jo, jako spojit to nějak. No, třeba takhle nějak. Nebo dvakrát, třikrát. To by šlo asi, no. Aha, to trhej. Ha, to tam drží jak svině, tyjo. Ty vole. No až to skoro bude, jo. Dělá to něco? Jo, jo, trhá se to, no. Hej, vrce. Dávej, vole. Jo, dobrý, je to. Dobrý, už je to hotový. Jo, vole, taková díra, ty. No to nevím, spálíme to, uděláme oheň, vole. Nábrat, co nečekal, ještě dáme ten druhý teda? Na. Malej? Dávej. Tak hoši, to jsem nečekal, že to bude takhle velký. Nečekal jsem teda, že auto zůstane v celku. A nečekal jsem, že to půjde vůbec. Toto jsem opravdu nečekal. Takže dobře. Tady akorát trošku potřeba. To je jedno, vole. Ty čumím teda, no. Jo, protože ono se to jakoby sevře, že jo. Jo, jo. A zakouslo se to do toho pořád. No, brutálně. Jo, dost. A to teda na to, jak vždycky vidím ty videa a jakoby je to velký problém. A to byla těžká svině, vole. Ty s odlehčeným fokuskem jakoby to jde dost teda. Akorát nevím, jestli půjde povolit to oko, vole. Je to s tím, ty vole. Těžký to jak svině, vole. Dáme třeba tady někde, nebo já nevím. To asi nezvedneme, ale ani ne. Jo, aspoň kdyby to uschlo, viď? Jedem. Tyjo, to vypadá jak nějaká sonda z vesmíru. Bratce, dobrý, vole. Pojď. Ha, tak to bylo samo. Ještě jednou, pojď. Hele, tam ještě jeden. Košíček umřel trochu, ale to bude horší, no. Tak tam do toho udělejte takovou jako drážku a za to. Jakože vysekat prostě trošku do toho a jo. Tam za to dát ten to lano. Jenom to omotáme do kola, nebo co s tím? Já si tady nějak za tu cíčku takhle, vole. No, tahej, bratře. Jo, zkus to. To zdržel plnej? Přes spojku? Ne, nedělej spojku, bratře. Musíš být podlahu. Takže to bylo tak pro představu, abyste viděli, jak zhruba velký paře s tím osobákem jde vytrhnout. Samozřejmě tohle auto je vykuchaný, takže je lehký. Kdybyste měli auto jakoby prostě nevykuchaný, vážilo by víc, asi to je určitě výhoda. No a taky hodně dobrý bylo tam udělat tu drážku do toho pařezu, aby se vám to lano pořád nevysmekávalo. Samozřejmě je dost možný, že si urvete to tažní oko, případně, že to lano praskne a vystřelí vám zpátky do auta a rozbijete si třeba zadní okno. Takže proto úplně nemůžu doporučit to dělat doma a proto jsme to taky dělali venku. Na závěr videa opět zmíním, že tohle video vyšlo ve spolupráci se společností Cebia, která nám na tohle naše závodní auto
poskytla přehled historie toho vozu. Kompletní přehled jsem ukazoval v prvním videu o tomhle červeném Focusu. Mimo jiný jsme se tam dozvěděli třeba, že auto nejspíš nemělo stočený tachometr, bylo dovezený z Holandska, nejspíš nebylo bouraný a konec konců, kdyby vy jste měli zájem si udělat podobný přehled na svoje auto nebo na auto, který chcete kupovat, což já teda doporučuju, tak dole v popisu pod videem je odkaz a když v něm uplatníte kód MAHABO, tak získáte na ten přehled slevu 100 korun. Takže já vám přeju žádný stočený auta anebo nebouraný auta. Díky všem za sledování tohohle videa. No a vy se můžete těšit zase na nějaký další video s nějakým jiným vrakem. Mějte se, smějte se, čuset, zatím zdarec. If I love...